Čus, Buster Ribertus, máme tady další pokračování z Blízkého severu. Dneska mám převíst 16 solárních panelů, čtverikový trámy a 6x náhradní díly. To všechno na druhou mapu do ty solární elektrárny nebo sluneční elektrárny. Takže zpráva nákladu, z chutí do toho, kurva, nevím, jestli jsem zapomněl. Tak, solární panely tady jsou, 1, 2, 3, 4, přívěs, 4, jakož jich je hodně, tak prostě nemá cenu to rvát na jedno auto, takže jsem si vzal tady tohle dlouhýho a tamhle toho super dlouhýho. Tak, tam to bokem, nevím, jestli s oběma, stůj. Nejde to vyměnit. Takže, kde seš? Ty seš tady. Tak. Hlavu nemá moc paliva, ale tak to snad tak moc nevadí. Já stejně nevím. Nevím jednu věc. Počkej. Na plošinu ne, to je nesmysl. Přívěs. Většinu trasy pojedu po asfaltě. Akorát ten konec pak ty elektrárně. To bude asi celkem brutus, si myslím. Takže nevím, možná budu překládat, těžko říct. Vemu to do vleku. A zkusím to takhle nejprve. Počkej, trošku oddálit. To by možná bylo lepší člověčet takhle, než tam klíčkovat. Že jo. Do jak bych se tam vešel. A pak tady mám někde tu tankovací cisternu, abych si dotankoval. Longorna. Kde je? Jo, tamhle je. Dobrý. Že si ho dotankuju ještě, že ten moc paliva nemá. Nevím, kolik toho budu potřebovat, ale lepší dotankovat, než jít s prázdnou cisternou. Křáp, vole, no, teď jo. Vyměnit auto, Longhorn, ano. Dotankovat. Super. Takže zase vyměnit auto do Twinsteera. A jedem. Doufám, že nezůstal zabrčtěný. Takže jedem. Jedem jako s medem a hele. Se mi nějak nezdá, ono to ani na dvojku nedá, člověče. On je zas asi zabržděný. Já do něj musím skočit, až vyjedu tady na rovinu. No jasně. Mít auto. To bylo přesně ono. No, zvuk už mám snad vyřešený. To je otázka, kdy zas bude dělat ty kraviny, jako mě to dělávalo, že to začne škvrčet. Je prostě to řve, hučí, bučí, bublá, nebo nevím, co to dělá. Jo, teď už dal odvážně dvojku, trojku. Ty jo, divný. Tak to dám takhle. No, já teda pojedu, protože teď to bude stejně celkem nudě. Zajímavý to bude. Koukej ten přívěs, jak je šejden. Jak to táhne. Ono to asi něco váží, že jo? Přeci jenom tam je těžký návěs. Dlouhatánský, na 8 pozic. Takhle to mám na autě a na přívěsu. Schválně se na co pojede, na pětku, jo? Utáhneš to, jsi jistý. Jo,
Jo, počkej, já to mám z boku, já to nemám vzadu chycený, ale na straně. Tak to jo, potom. Proto to je tak hodně na šejdren. Bá! Jdem rychlostí, no jo, necelých 20. 20 mil hodině. Dobrý, takže asi se uvidíme až na druhý mapě. Za mostem u odbočky, tam to pak začne být zajímavý. Ježišmarja, jak jsem to zase napojil. To je divný. Hele, bacha, tady máš sloup, vole. A on do mě strkal ze zadu, jak jsem brzdil u ty Tatry, což byla teda... asi tak trošku blbost, co je. Říkej, že nebude připojit, no proto už jsem se lek. Tak. Tady je odbočka, odbočíme. Longor má gumy na silnici, no tak jsem zvědavý, jak to s nima zvládne. Když ještě moment, já juknu na mapu. Jedem až dolů a tady ostře doleva. Tady zase doleva, přes tuhle loužičku. Nevím, jestli to půjde jet s oběma, nebo ne. Hen se ukáže. Když tak mu nastartuju motor, mě pomůže, jako Twinster by to mohl vytáhnout. Na pohodu si myslím. Zatím jenom budu šetřit palivo. Asi si rozsvítíme, no, je ráno teda. Přijel jsem večer na most, takže... jsem hodil ráno. No ta pětka to je blbost, spíš to dám teda takhle. Tady to bude asi zajímavý, jo hele, on nebude brzdit. Já musím nastartovat. Jinak teda tady do mě bude tlačit a rozsekáme se. To nemůžu riskovat. A tady doleva, že jo? Jo. Tady doleva, zatím cesta pěkná, super. No pak ještě fůra s trámama a s náhradníma dílama. Na náhradní díly auto už jsem si nachystal, ale trámy čím povezu. A odkaď to ještě nevím, jestli odsud nebo někud jinut. Ale slyším, jak tam brblá. Pěkně přidává. Pomáhá. Tyjo, nějak to je prachu hernajs. Nepřidali nějakým updatem víc prachu, že to tak práší brutálně. Já bych čekal, že spíš tady, bude bahno. Jo, tady dole. Správně jsem zpomalil. Jen teda... prudce doleva. Prudce doleva, ano. Nic nestratit. On to zvládá jen tak, tak. No hele, to jsme na suchu a máme trošičku problémky. Tady někde to jezírko, snad to dám. Co to tady je, tohleto? Asi vysílač či rozhledna. Au, ty vole. Jo, asi jedeme moc rychle, no, jasně. Byla pěkná jeba teda. Jo, tady je ta loužička, ano, už ji vidím. Jo, my se tam asi sekneme s tím návěsem. Kurňa. Jeď. Jeď, vole. Nezpomaluj. Dobrý, jeden. Nejeden.
Nejeden, fakt nejeden. Fakt nejeden. No nic, já ho odpustím. No jo, jenomže já nemůžu moc daleko. Aby ho to ještě chytlo, že jo? No jasně, teď už ho nechytnem. Sakryš. Co teď? Ještě ne. Jo, zajímavý. No je tam zasekli 100% ten návěs, no. Ox, jsme to nezvládli. Ale že by se to hnulo? Kusíček se to hnulo, no ale... Ale... Kola se mu točí. On nemá náhoda předek, ale ono to je jedno. Já mu měl dát ty gumy. Do bahna, třeba by to pomohlo. Máme ultrasilný naviják ještě. Jo, vidíš to, koukej. Už to... Už se to asi utrhlo. Jo, teď to vidím, tu nohu, jak se tam chytá. Vidíš, ho nemá sání ani. To teda nevím, jak ho budu pak moci dostávat zpátky. To si nějak poradím, snad. Dalším ho tam nechám, no. Akorát, že ho ještě asi budu potřebovat. Přece na mě čeká ještě misí hodně. Jo, hele, už jsme tady. Už jsme tady. Tak, dáme Fajrung. Ať to jede. Ať se zase nezaseknem. Jste kdo, vezmu vám panely. Tak tohle odpojím. No, no to je daleko, abych ho tam... Aby mě to... Přeposlalo. Tak, super. Tohle by bylo. Tady udělat místo. Ježiš, ne, dešť zase nějaký dobej. Jakoby teď to šel málo. V období dešť u nás skončilo snad už. Tak dám to sem, protože asi přijdu pak z těhle ty strany. Asi. Ještě nevím, jestli to mám riskovat. A možná to radši v obědu uvidím. Každopádně jedu pro ty náhradní díly a pak ty kový trámy vyřešit. No, když tady nemám žádného tahu, no všechno je někde u všech čertů a stejně bych vzal jenom tak dva nebo tři trámy. Tak jsem si vzal ještě jednou tviníka. Prostě to jasný vítěz. Stůj vole. Stůj vole. Tak. Rouly, ne, mám tady 10x trámy. Nové flošny taky ne, cement, trámy. Na autíčko a na přívěs.
čtverikovými trámy, ano. Náhradní díly pak teda nakonec povezu z druhé mapy. Takže pojedeme naší zkratkou krásnou tadyhletou. S tímhle tím se nezaseknu jako s tím meganávěsem. Super, krása. Jen bacha, abych tady nikde nevykolejil. No, když se to rozjede, tak to prostě klouže, že jo? Jak kdyby ta silnice byla namazaná. Jo, ani to nechce zpomalit. Tam dám neutrál. Jo, teď ne, teď se nehodí neutrál, až dál. Ne, já spíš z kopce pojedu na to háčku, to bude lepší. Už teď, ty vole, ujíždím. Nemusím až dolů naštěstí, to jsem rád, myslím. Měl jsem jet až dolů. Ale vole. Ne, já už blbnu. Teď to je pohoda klídek tabáček jak raketa. No, já jsem si udělal péra, když jsem měl prázdný, to jsem to rozhulil. Jo, tady je vlastně čerpačka, ne? Nebo co to tady vlastně je? Tady stojí nějaký. Jo, tady je čerpačka vlastně, víš to. Na takovým dost zastřičeným místě. Takže jedem. Za chvíli jsme tam. Jak to zmákneš tady, frajere? No, na to nám takhle to bude jistější. Odbočka, vole. Tak, ale letecky málem, no hele, aby mě to nevyhlo, to z toho vleku, hele, není ta cesta nějaká hnusná? Mně připadá hnusnější jak předtím, když jsem měl tady poprvé víc členitá, asi halušky, to nic. No jo, zase čumím, co kde lítá. Jo, takhle je to zajímavý pohled, akorát teda dost špatně vidím před sebe. Ua, ty vole, ztrať to, no, jasně, hele, nevidím před sebe, to je na nic. Tak, tady bahínkem pojedu tam, kde jsem ještě to nebrouzdal. Těsně vedle. No. Tohle to bude lepčejší asi. Asi nemám ty správný gumy. Tak zaber, kamaráde. Už jsme skoro tam. Nevadí. Tak. Železo je tady, ještě ty náhradní díly. Takže náhradní díly.
Valžino. Ježiši, ty jo, co je? Se mu nějak nechce zahnout. Nějaký divný. To bylo divný teda, proč to nechce zatáčet? Takže ještě si dotankuju. Bacha na ten... Tadyhle ten. No já mám ten největší herku, že jo? Prastarou. Tak. Dotankováno a můžeme valit. Nevím, jestli riskovat tu skartku, ale radši ne. Vyprnu se na to, protože mám tady přívěs s těma nájezdama a ty se rády zasekávají. Snad ze všeho nejradši. Tak hol, tam budu muset nějak se protlout s tou louží bahnitou. Nejhorším si s Twinem pomůžu, že jo? Jak jinak. No, s Mikem pojedem, ano. Doufám, že se tam zase někde rozsekám. No, má krásný zvuk motoru tohle auto. Krásný bublák. Tak. Leží kritické místo. Ty vole, no hází to pěkně, ano, hází to pěkně, ale dobrý. Zdolal jsem to. To fakt práší nějak víc, čověče. A tak dobrý, komp to zvládá, ten prach nevadí mu to, tak je to dobrý. Takže jdeme dál. Do prdele, ne, no tak to jsem pěkně v kelu. On mi to čumákem zapíchl do cesty. Normálně natvrdo to zapíchnul tady do toho zmrda, co tady je. Takový ostrej špičák tady je hnusnej. A o tenhle ten jsem zakop a vyletělo to. No tak jako tak potřebuji jeřáb, protože na autě jeřáb nemám. Takže musím pro auto s jeřábem. S chapadlama to opravdu nenaložím. Hezký, jen tak dál. Takže zvolil jsem to nejrychlejší řešení, jaký může být, protože jsem si dal zase toho auto, že ano. No. Jo, já bych ale asi potřeboval ven dostat tady tohle chudáčka. Jinak si mě ten přívěs bude vracet furt. Tebe chňapnu, no. Tak jako tak ti potřebuji dát sem narovno. Co to bylo? Proletěl mi tady nějaký duch okolo kamery teď zase. Kurva, nepřevracej se pro boha. Nedělej to. Tyjo, ne, to není možný. No to bude zajímavý to teda. Dostat zpátky na cestu. Krucíš! Doufám, že se neskolala žádná bedna až dolů. Hele, on má proražený zadní kolo, koukám, no, bez vany. On je pěkně zničený. Hezký. Takže. Jeřába. Hodím něco na auto hned. Když já to chtěl tam na to auto, ne na sebe. Já už tam jet nechci.
No, tak nic. Tak to udělám jinak. Vytáhat to ven, protože na přívěsu to držet nebude. Ježíš. No, to je blbý tohle, no. Tak moment, já to zkusím ještě něco jiného. To vyměnit auto. Jo, v prdeli gumá péra. A načnutá převodovka. Teda nádrž. Dost načnutá nádrž. Já bych potřeboval zdát obráceně. Protože takhle nenaložím lauter nic. Takže se tady s tím budu muset chvíli poprat. Co je? Se musím otočit někde. Možná tady. Tady vidím takové šikovné místo na otočení. S týkadlem nahoru. Hlavně se mi nesklu dolů. Fajn, jde to. Tak. Doufám, že mi fakt žádný neskůlel až do víkam. To bych nerad. No nic, já to tady asi si naložím pomalu, protože rychlejší to nebude. Já jsem ještě od auta asi dost daleko. Že mám zničený péra, tak to jsem pěkně v kelu. Takže nebylo to vůbec jednoduché toho tam tak dostat. Ač vypadá, že dosah je dlouhý, tak furt není dost dlouhý. Musel jsem tady popojíždět s jedním i s druhým autem. Ještě budu muset teda si nechat opravit pérování, protože jinak s tamtím křápem asi nikam daleko nedojedu. Tak, teď nevím, jestli to půjde, nepůjde. Nepůjde to. Takže, musím takhle. Popojet. No, schoď to tam. To bude ideální. Šup. No, sedí mi to na autě, tak snad se udrží. Dobrý, udržel se. Vypneme motor, vyměníme auto. Tak, je to tam. Péra a guma v čoudu. No jo, tak já budu muset ke garáži a nějaký auto s nástavbou, abych to mohl vytáhnout a budu jíst, no. Takže to bude teď takový drncání. Jedno kolo zadní a hlavně ty perka, no. Bez těch jsem teda tam v tom terénu to bude špatné. A
aspoň, že jsem neprodělal nádrž, že to můžu projet. No, asi zapnu předek. A budu ho psat. No, počkej, ke garáži, to se mě dvakrát nechce ke garáži. To je zase daleko, to já budu muset... Já to nechám tam na ty křižovatce a hold upsnou do garáže s něčím. A bude to takhle jedině, no. Jestli tam něco mám teda, já jsem všechno prodal. Ale mám tady nevyužitý auta, takže... Takže asi je využiju. No, skotačí to jako koza teda. Asi využiju tady tu Tatru, nebo co to tady mám. Nebo toho Zigze, jestli má tu nástavbu. A s ním bych to mohl... dát spravit. No, tady bacha teda, ty vole. Jo, ať to zase nezapíchnem někde. Když mě tlačí ten přívěs posranej. Wow. Dobrý, fuj, tady byl teda, byl to hnus velebnosti. Takže tohle přejet. Jako s tím Twinsteerem, jsem tamhle vzal z toho kopce a se skákal jsem dolů a pohoda. Jako o tom žádná. Na asfaltce bez per to taky nevadí, ale koukej na to, ty vole. Tak to bude ještě zajímavý se tam dostat asi. No, to bude hodně zajímavý. Lepší by to bylo tady po ty trávě, ne? Protože ty koleje mě akorát prostředkem drhenu o silnici. No, silnici to je spíš cesta, že jo? Tak, podřadit, no. A teď si to vyjedeme, že? Přitom to mám kousek, jenomže tenhle kopeček nemám šanci vyjet s tím, že jo? Bez šance. No pak kdo ví, jak tam je hustej porost. Nakonec mě to vytlačilo na cestu zase a jsem v prdeli, ne? Ne, ještě ne, ještě to jede. Tady by to skoro šlo už projet, že jo? Mít auto v pořádku. Když se podívám... Tady by to skoro šlo projet, ale... Ale ne, já jedu sem a pak to pořeším. Tak nakonec tamhle u ty benzinky jsem měl tam zapomenutýho tadyhle toho Chevroleta, nebo co to vlastně je. A má i servis u sebe, takže jdeme opravovat. Opravíme. 170, počkej, takže pro jistotu dodělám tu nádrž a ty péra, výbordelně a tu gumu a krása, a stačilo to a měl jsem to tady 100 metrů odsaď, super. Tak, dám tě bokem, i když ty už se mě moc nehodíš, jo, i když ještě má rezervu nějakou, můžeš se koukat ze zhora. Dvojitej zvuk motoru, takový divný to je. Tak, naskočíme zpátky do stára, flístára. A jdem. Teď už to snad dojedeme živý a zdravý. Ta loužička podál bude taková horší, no. Já mu dám normální převod. Jestli se rozjede. Trošku. Jo, má tam čtvrtáka, koukej.
paráda. Tak ale jeď na čtyřku a sotva se použíš. Jo, a teď ta vodička tady, no, to jsem zvědav. Počkej, kde mám sání? Jo, je to dobrý, mám tam krátkou oblou klapku. Hlavně už se nenapichovat, nezapichovat. A prostě to projet. No, který strom je blíž? Tamhle ten. Chladíme diferáky, super. Naviják není kde upevnit. To je blbý. Vytrháme stromečky tady. A stojíme. Ale jo, trošku v pohybu jsem, ale... Ale... To je fakt turbo jízda. To ihle míž by mě předběh. Nebo by to přeplaval tady. Nemusíš, kámo, musíš. Já mám blbý gumy, no. Máme blbý gumy. Mám ty offroad, nebo jaký, ani nevím. Jaký mám dosah špagátu? Kousek, ty, tam chybí k tomu stromu. Toho jsem se bál, že to tady takhle dopadne. A já mám Twin Steera zas u všech svatých. No, dobře, kecám píčoviny. Mám ho prostě pryč. Tak takhle by to nešlo, no. Tak co? Jak to vidíme? Se silničníma gumama. Plátě, no, celkem odvaha. A s Longhornem se mám aspoň kde chytnout. Tak pojď, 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 no, dáme, super. Máme to jen kousek, tak to už dotáhnu až tam, stejně tam musím pak jet a mám tam návěs, s kterým se budu muset nějakým způsobem odsaď dostat. A jedem. Žádný sraní s tím. Už jsem se, že tam něco letí s duchem, tak jsem se otočil. On to byl stín pouze a jenom. Není na silniční převodovku s háčkem. To je pak super jízda. Jo, pardon, přijel jsem vám tady stromeček, no. Měli byste se mít lepší cestu teda. Vážení a milí. Wow. Je tam všecko, je to dobrý. Tak, vypnout motorek. Skočíme tady do Superstara. A je to hotový. Ty jo. Rachot. Pěkně, taky bych potřeboval na zahradu pár panelů. 50 tisíc. Husky. 500 tisíc a 2000. Teda 50 tisíc a 2000 zkušeností. Super. Takže jsem to nakonec zvládnul, i když s problémem, ale zvládnul. Dneska je to všecko a uvidíme se zase příště. Jestli se vám to líbilo, je vaše věc. Mějte se. Čus.